čím se často potkáváme, jsou mobilní a modulární stavby. Určitě jste se setkali s těmi mobilheimy, to je teďka taková docela moda, když si to někdo pořizuje na bydlení, na chatičky a podobně. Takže ty mobilní stavby jsou vlastně nějaké montované stavby, které někdo přiveze nebo které firma přiveze na nákladňáku, jsou vybaveny sanitní technikou, sanitární technikou, včetně rozvodů a podobně. A pokud opravdu dojde k tomu, že ten dům jenom v podstatě se postaví na ty patky a nemáme tam žádné spojení se zemí pevným základem, tak u nás nebude předmětem daně. Ale za předpokladu, že takovýto dům v podstatě postavíme na pevný základ a s tímto základem ho spojíme, například nějakým stavebním pojivem, zkrátka nějakou technologií, která neumožňuje oddělení toho základu od té stavby, tak i takováhle mobilní stavba se u nás může stát předmětem daně a jako taková bude stavbou spojenou se zemí pevným základem.